Krásný den, je 9. května 2021 a představím vám muškát superkaskádu. Podívejte se, ty krásné květy, velký, barva je červená ohnivě. No, máme je nasázený v 9 květináčkách a nebo v 10 paku. Tak vám ukážu, jak to vypadá v tom 10 paku. Tak tady je 10 rostlin v 10 paku za 100 korun. A nebo opravdu nádherný exempláře už od loňského roku, množený, vsazený do květináčku. Kořenový systém je krásný. No a podívejte se, jak ty rostliny jsou. Mají několik výhonů. No už tady taky kvete. Takže to je Pelargonie superkaskáda, převislá. Nedělá tak velký převisí, ale kolem toho 3/4 metra to udělá ten převis. Má tuší listy, odolává lepší větrům. No a je nádherná. Je dost už žádaná mezi lidmi, kteří si ji brali, a dokonce tady byl zákazník. Sázel to asi 12 truhlíků na celý dům. Tak to je všechno a já se těším v Boskovicích. Naschledanou.